Zpátky do minulosti. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak je to ve skutečnosti s problémem našeho pana prezidenta. Čau. Prosím tě, potřebuji mluvit s prezidentem. Můžu dovnitř? Prosím tě, problém veliký. Jak to se stalo? No, je problém, člověče. Miloš Zeman teďka byl na olympiádě. No. A musel se okamžitě vrátit do Česka. Neblbni. No. Proč? No, půjde k soudu, člověče. Ježišmarja, co se stalo? Budou ho soudit za velebradu.